Za mnou vidíte moji cestu a ten most, to je cíl. A kvalita je na piču, protože to je přes jeho přední kameru. Přední kamera. No a jdu na to. Jaké pocity máš? Žádné. Mě mrznou koule. Ještě začínáš. Ty vole, já doufám, že to nebude tak hluboké, jak si myslím. Ty píčo, to jsem zvednu. No to si píš, že se to zvedlo, vole, ještě nám do toho prší. Hej, to studí. No, Pomalu. nečekal jsem, že první video na tenhle kanál bude takovej fail. Piča, tohle bude nový challenge. Já šlápnu na něco. Ty pičo, Jo. Vidím, že po tomhle videu asi nebude dlouho žádný video, protože budu nemocný jak Kurva! Ať to nespadne na mobil. Piča, budem mrt do vody, vole. Všeko nevoděodolný, ne? Není. No tak to máš na hovno. Máš. Já jsem si vzít ten voděodolný na obál, vole. Už jsme skoro u cíle. Piča, jaká cesta za náma. Puchýřu! Puchýř, jsem na puchýř, vole. Hej, jsme tady, bitch. Challenge completed. Když už mi dal ten úkol, tak aspoň ho šel splnit se mnou. Jaký bordel tady. Ty vole, tak to je mega. Jo. Vyčahej, ta voda až pomoct. Jo. Hej. Hovno, tady je hovno. Na hovno světla. Tady vidíte hovno. Piča, to je zima. Jo. S tímhletím debilem budu dělat videa častěji, co má také debilní nápady. Nebo dělám si z tebe prdel. Panorama. Nic tam nechce už na zpátek. Če mě je zima. Počkej, já ještě ukážu, vole, že jsou tady fakt záplavy jak svině. Tohle to je, dámy a pánové, die. A ten zpátky. Čas zima. Teď už jsem skoro suchej, vole, mám jít zpátky. No jo. Takhle tady to průře, hned. On šlápl na sliváka. Bosky. Nechtěl bych. Musíme nějak najít tu cestu, co tady dřív bývala. Ty se dívej. Ať tu rákal, Bitches! Kurva, však mě to bylo předtím, vole, jenom pokotníky, teď už mi to popás. Vidíte krásnou vodu? Jestli něco vůbec bude vidět. Jo, já jsem boska šlapu na nějaký slávu. Piča! Šafuj to jak koberec tady, Ty jsi boták, vole, tak nemoc. Jo, ale vole, to jak koberec, vole, nepopřeš to. A já jsem jenom v trenkách. Řekni ještě něco chytrého do kamery. Hovno, ale na srdci. Prdel. Dadás, bitch. Tak já se s váma loučím a příští video zdar.